Pastva velkých kopytníků vytvořila z dříve chudých hustých trávníků rozkvetlé louky plné nektaru a motýlů. Mezi běžné obyvatele milovických pastvin patří na zemi hnízdící ptáci, kteří dříve bývali hojní v zemědělské krajině, ale kvůli intenzivnímu hospodaření z ní vymizeli. Na tomto místě je slyšet volání kohoutka křepelky polní. Tady zase vidíme koroptví samičku, která se snaží odvést pozornost od svých kuřátek. Tato scéna, jak vystřižená ze starých časů, se přitom odehrává v pastevní rezervaci Traviny, jen několik desítek metrů od nekonečných polních lánů.